Lidské tělo nalezeno 9 systémů a 6 letadel. To znamená, že 9 skupiny podobných těles ve struktuře a 6 funkčních skupin, jejichž těla nejsou nutně podobné, podle této klasifikace. Systémy a zařízení, která nejsou úplně exkluzivní, systémy lidského těla jsou pak první kloubní systém, druhý oběhový systém, třetí endokrinní systém, čtyřkosterní systém, pátý imunitního systému, 6. Lymfatického systému, 7. svalový systém, 8. nervový systém, 9. kožní systém a zařízení z lidského těla jsou kardiovaskulární systém, trávicí nebo vylučovací močového ústrojí, pohybového aparátu, reprodukční systém, dýchací přístroj. Vidět tyto seznamy je rozdíl mezi systémem a zařízení lidského organismu se zdá docela jasné, že J například, zatímco R pohybového zahrnuje všechny subjekty. Aby tvar a pohyb lidského těla, bez ohledu na to, jaký druh orgánů a tkání to je, systémy kloubního, kosterního svalstva a také přispět k dosažení stejného cíle, ale liší se v závislosti na typu tkáně, která tvoří. Lidské tělo se skládá z 21 orgánů, 1 mozku, 2 jazyk, 3 uši, 4 oči, 5 plíce, 6 srdce, 7 brzlík, 8 žaludku, 9 játra, 10 ledviny, 11 pankreas, 12 slezina, 13 penis, klitoris, 14 varlat, dělohy, 15 prostaty, 16 močového měchýře, 17 kostí, 18 svaly, 19 a kůže. Lidské tělo je bezesporu úžasné, a to díky své dokonalé složení můžeme těšit různé aktivity každý den. Na rozdíl od kostí a svalů fungovaly lidské tělo vyžaduje různé orgány, které pak slouží několik klíčových funkcí ve organismus, proto je velmi běžné, aby sami sebe ptát, kolik orgánů lidského těla, počet subjektů majících lidské tělo je 21. Které jsou rozmístěny v různých částech těla a jak již bylo uvedeno, každý vyhovuje základním a důležité pro správné fungování tělesných funkcí. Střem hlav můžeme najít některé důležité orgány, jako je mozek, který nám umožňuje řídit zbytek orgánů, na druhé straně jazyk, který nám dává chuť, oči, které nám dávají dar zraku a uši, které jsou zodpovědné za interpretaci zvuk zvenčí. Nyní v hrudníku jsou plíce, které jsou jádrem respirační systém, dále orgánových zodpovědný srdečního krevního systému a hraje důležitou roli v těle. Jiný orgán se nachází v hrudníku, je brzlík. Dolů do břicha najdeme například žaludek, jehož funkcí je trávicí systém, játra, slinivka a slezina, nakonec v pánvi jiné životně důležité orgány, včetně mužského reprodukčního systému, spolu s varlat a prostaty a v případě žen klitorisu a dělohy a močového měchýře. To vše jsou součástí lidské reprodukční systém, ostatní orgány jsou všudy přítomné, tedy že lze nalézt po celém těle. Tyto odpovídají kostí, kůže a svalů. Počet obratlů u lidí se mění podél evolučního vývoje. My se rodí s celkem 33 obratlů, 7 cervikální hrudní plus 12 plus 5 plus 5 sakrální bederní plus 4 koxigeální, které jsou v sestupné řadě jako kosti křížové kosti a kostrče začátku svařované. Lidské tělo nalezeno 9 systémů a 6 letadel. To znamená, že 9 skupiny podobných těles ve struktuře a 6 funkčních skupin, jejichž těla nejsou nutně podobné podle této klasifikace.
Systémy a zařízení, která nejsou úplně exkluzivní, systémy lidského těla jsou pak první kloubní systém, druhý oběhový systém, třetí endokrinní systém, čtyřkosterní systém, pátý imunitního systému, 6 lymfatického systému, 7. svalový systém, 8. nervový systém, 9. kožní systém a zařízení z lidského těla jsou kardiovaskulární systém, trávicí nebo vylučovací močového ústrojí, pohybového aparátu, reprodukční systém, dýchací přístroj. Vidět tyto seznamy je rozdíl mezi systémem a zařízení lidského organismu se zdá docela jasné, že J například, zatímco R pohybového zahrnuje všechny subjekty. Aby tvar a pohyb lidského těla, bez ohledu na to, jaký druh orgánů a tkání to je, systémy kloubního, kosterního svalstva a také přispět k dosažení stejného cíle, ale liší se v závislosti na typu tkáně, která tvoří. Lidské tělo se skládá z 21 orgánů, 1 mozku, 2 jazyk, 3 uši, 4 oči, 5 plíce, 6 srdce, 7 brzlík, 8 žaludků, 9 játra, 10 ledviny, 11 pankreas, 12 slezina, 13 penis, klitoris, 14 varlat, dělohy, 15 prostaty, 16 močového měchýře, 17 kostí, 18 svaly, 19 a kůže. Lidské tělo je bezesporu úžasné, a to díky své dokonalé složení můžeme těšit různé aktivity každý den. Na rozdíl od kostí a svalů fungovaly lidské tělo vyžaduje různé orgány, které pak slouží několik klíčových funkcí ve organismus, proto je velmi běžné, aby sami sebe ptát, kolik orgánů lidského těla, počet subjektů majících lidské tělo je 21. Které jsou rozmístěny v různých částech těla a jak již bylo uvedeno, každý vyhovuje základním a důležité pro správné fungování tělesných funkcí. Střem hlav můžeme najít některé důležité orgány, jako je mozek, který nám umožňuje řídit zbytek orgánů, na druhé straně jazyk, který nám dává chuť, oči, které nám dávají dar zraku a uši, které jsou zodpovědné za interpretaci zvuk zvenčí. Nyní v hrudníku jsou plíce, které jsou jádrem, respirační systém, dále orgánových zodpovědný srdečního krevního systému a hraje důležitou roli v těle. Jiný orgán se nachází v hrudníku, je brzlík. Dolů do břicha najdeme například žaludek, jehož funkcí je trávicí systém, játra, slinivka a slezina, nakonec v pánviné životně důležité orgány, včetně mužského reprodukčního systému. Z
spolu zvarlat a prostaty a v případě žen klitorisu a dělohy a močového měchýře. To vše jsou součástí lidské reprodukční systém, ostatní orgány jsou všudy přítomné, tedy že lze nalézt po celém těle. Tyto odpovídají kostí, kůže a svalů. Počet obratlů u lidí se mění podél evolučního vývoje. My se rodí s celkem 33 obratlů, 7 cervikální hrudní plus 12 plus 5 plus 5 sakrální bederní plus 4 koxigeální, které jsou v sestupné řadě jako kosti křížové kosti a kostrče začátku svařované.